Dobrý den. V dnešním speciálním díle jsme se zaměřili na test pušek VAR Pavla Vosátky. Rozhodli jsme se udělat toto video, abychom všem dokázali, že tyto zbraně jsou opravdu skvělé a že všechna chvála, kterou jsme na někdy pěli, je oprávněná a zasloužená. Pro tento test jsme vybrali konkrétně model Favar a s délkou hlavně 10,5 palce, a to z několika důvodů. Full auto, protože vyrobit AR-15, která střílí bez problémů v plně automatickém režimu, není vůbec jednoduché. Skutečně moc výrobců se tímto pochlubit nemůže. Mnozí si totiž myslí, že je jiný pouze spoušťový mechanismus a tudíž každá samonabíjecí puška, která funguje semi, musí s tímto mechanismem střílet i full. Ale skutečně to není tak jednoduché a samotný Colt s tímto měl nemalé problémy, když přišel s modelem M4. Protože co fungovalo u dlouhé M16, tak u krátké M4 prostě bylo jinak. A tady se dostáváme k délce hlavně. Řada výrobců má docela problém vyrobit AR-15 s délkou hlavně 10,5 palce, tak aby puška bezproblémově fungovala v samonabíjecím režimu, natož pak v režimu full auto. Jinu čím kratší hlaveň, a tím je vše náročnější. A tak vyrábět full auto pušku s 10,5 palců hlavní, která opravdu bezvadně funguje, si mohou dovolit jen ti nejlepší. A chtěli bychom také podotknout, že semi-auto pušky VAR se od svých plnokrevných verzích Favar liší pouze a jen a nemožností střelby dávkou. Nejsou nijak kvalitativně odlišné a většina dílů je prakticky stejná u obou verzí. V první fázi testu si ukážeme spolehlivost zbraně s různými druhy munice. Náboje byly v zásobníku náhodně namíchané. Použili jsme různé váhy střel, výrobce i laborace. Jako nejméně kvalitní na našem trhu jsme zvolili různé provedení ruských nábojů Barnaul a Tulamo s ocelovými nábojnicemi lakovanými, pozinkovanými a pomosazenými s váhami střel 55 a 62 grainů. Tyto náboje jsou výkonově slabé a hlavně nevyvážené. Jako výkonné náboje zde byly použity polské mesko s mosaznou nábojnicí. Během celého testu byly používány různé druhy nábojů, které byly doslova po ruce. Na videu můžeme vidět, že puška spolehlivě funguje s různou škálou nábojů bez problému. Díky autoregulačnímu systému odběru plynu si puška bez problému poradí s různou škálou výkonu munice, aniž by uživatel musel nastavovat velikost odběru plynu. Ve druhé fázi, po několika rychle vystřílených zásobnících, byla zbraň prudce ochlazena ve vodě a následně byl vystřelen další zásobník. Test demonstruje kvalitu materiálů, kdy dochází k obrovským tepelným šokům, které by mohly způsobit u nekvalitních materiálů deformaci nebo destrukci. Zde opět bez problému. Třetí fáze. Střelba bezprostředně po vynoření z vody a pod vodou. Tento test opět ukazuje na kvalitu použitých materiálů a výrobní tolerance. Pokud je ve zbrani voda, která je jak známo nestlačitelná, tak mechanismy zbraně musí vydržet daleko větší tlaky, které vznikají vytlačováním vody a rozpínajícími se plyny výstřelu. Tyto tlaky jsou velmi extrémní, nad hranicí tormentačních nábojů. Je zde tak velmi namáhán závěr zbraně, hlaveň s nábojovou komorou a pístový systém. Pokud by tyto části nebyly kvalitní, došlo by k explozi zbraně. Ku příkladu je zde velmi znát závěrová vůle a vůle mezi závorníkem a hlavní. Kdyby zde byly vůle, došlo by k protržení stěny nábojnice a vniknutí tlaku do útrob rámu, což by způsobilo explozi rámu pušky. Tento test je opravdu velmi extrémní a pokud je poctivě proveden,
jako na našem videu, prověří bez minulosti skutečnou kvalitu zbraně. Pro zajímavost zkuste si na internetu najít nějaké jiné video, na kterém se provádí takový test se samonabíjecí zbraní v ráži 223 Remington. Ráže je dost důležitá. Různé ráže mají různé tlaky a právě 223 Remington má tlaky dosti vysoké, větší než 762x39. Zjistíte, že takové testy v poctivé formě se příliš nevyskytují. Obvykle aktéři dosti podvádí, a to tak, že buď to zdržují co nejdéle výstřel po vynoření, aby mohla vytéci voda, anebo zbraň nabíjí až po vynoření, kdy voda už vyteče. Naopak, co voda může se zbraní udělat, naleznete na jednom videu, kde porovnávají Heckler Koch 416 versus Colt M4. Nejextrémnější je samotný výstřel pod hladinou, který jsme si také vyzkoušeli. Čtvrtá fáze testu je zakopání pušky do písku. Zde jsme chtěli demonstrovat spolehlivost zbraně v prašném prostředí a také fakt, že absence krytky výhozního okénka není nevýhodou, ale naopak zbytečností. Pátá fáze, extrémní bláto, je stejně jako předchozí zaměřena na spolehlivost v extrémních podmínkách. Zde je znečištěná zbraň po vytažení z bahna schopna i hned střelby. Šestá fáze je spolehlivost zbraně bez čištění. Tedy jediné, jak byla zbraň po předchozích testech čištěna, je vymáchání ve vodě, jelikož s tím bahnem jsme to trochu přehnali. Manipulace s takto bahnem obalenou zbraní byla trochu nepohodlná. Můžeme vidět střelbu z různých pozic a s upadnutím zbraně na zem, což demonstruje běžné zacházení v tvrdých podmínkách. Chtěli jsme ukázat, že to není žádná hračka, se kterou je nutné zacházet v rukavičkách, ale pořádná zbraň, na kterou se může člověk spolehnout. Nakonec malá ukázka toho, jak opravdu horká hlaveň byla.
Nakonec nás napadlo udělat si malé srovnání na věčné téma pístová AR-15 versus plynová. Spoustu lidí tvrdí, že plynová se chová vždy lépe. Chtěli jsme si to vyzkoušet v reálu, a tak jsme si postavili vedle sebe dvě pušky, které se v zásadě lišily pouze píst plyn. Obě zbraně měly 14,5 palce hlaveň, bez kompenzátoru a v obou jsme používali stejné náboje. Výsledek byl takový, že se pístová VAR chovala překvapivě daleko lépe než plynová puška. Toto jen potvrzuje, že nezáleží tak příliš na tom, jestli je puška pístová či plynová, ale jak precizně je vyrobena. Na chování má daleko větší vliv závěrová vůle, odběr plynů a jiné faktory. Na videu to sice není moc vidět, ale rozdíl byl opravdu markantní ve prospěch pístu.